Takže čau análníci, já vás dneska vítám u takového informačního videa, kde bych vám chtěl nastínit problém, který se mi stal na PayPalu. Jedná se o problém, že mi údajně někdo poslal nějaké peníze, kde na PayPalu je vidět, že je nějaká plusová položka, ale nepřišel mi jediný e-mail o tom, že mi někdo nějaký peníze poslal. Hned potom tam je položka, že někomu vrátili 1600 dánských korun, což v přepočtu vychází na tu položku, co mi údajně někdo poslal. OK, i kdyby mi někdo poslal 5700 korun, nebo kolik to vychází, a někomu vrátili 1600 dánských korun, tak mě musí na kontě zůstat zůstatek 0, nebo tu stovku, kterou jsem tam měl. A momentálně jsem v mínusu nějakých 5600 korun plus mínus. Jsem v mínusu, aniž bych se o to nějak zasloužil. Nemůžu se proti tomu vůbec nějak bránit. Veškeré moje odvolání končí zprávama, že já nejsem v právu, že se na mě vztahují nějaké pravidla vůči prodávajícímu a kupujícímu, což by znamenalo, že já jsem si někde něco koupil, ale já jsem si nekoupil vůbec nic. Moje poslední aktivita na PayPalu je to, že jsem posílal bráchovi donate 300 korun, myslím. Tak pojďte, já vám teďka ukážu vůbec, o co jde. Tak, já se omlouvám, že to točím na mobilní telefon, ale prostě mi nechce nějak spolupracovat Fraps, že by mi natáčel monitor, prostě co se děje na monitoru, tak to vemu tady na mobilu. Takže tady, když se podíváme, moje poslední transakce byla 300 korun Otisovi, který jsem mu ještě posílal ze své karty. Neposílal jsem to z PayPalu, protože na PayPalu jsem neměl tolik peněz. Tak, 26. ledna, 13. února, je tady připsáno 5735 korun. Ale nepřišel mi žádný e-mail o tom, že by mi někdo poslal 5735 korun. I kdyby mi někdo poslal korunu, mám nastaveno, že mi chodí e-maily. Nepřišel mi jediný e-mail. Další položka je minus 1651 a 52 drobných dánských korun. Když se to přepočítáte, tuhle tu částku, vychází skoro tahle ta částka podle kurzu. OK, chyba se mohla stát. Neříkám, že ne. Ale já mám tady převíst minus 5700. Důvod, když mi tohle to někdo přičet a tohle to mi někdo odečet, tak mám být na nule a ne si tady převíst dlužnou částku 5673 korun. A ty koukej zaostřit, sakra. Tak. Jo, vidíte, tohle to je ten problém. Tady posíláme Imrvére žádosti, ať mi ty peníze pošle dál, ten frajer nereaguje. Tady jsme posílali Jungesovi, nereaguje. Veškeré moje snahy o to, aby mi někdo vrátil ty peníze, končí tím, že já nejsem v právu. Tak jak se mám proti tomuhle sakra bránit? Já už na to nemám páky, já už nevím. Byl jsem na policajtech, řešíme to s kamarádem v práci, který umí anglicky, který s ním anglicky komunikuje. Tak já vám teďka ještě ukážu e-maily. Tady se jenom podívejte, komunikace s PayPalem. Furt si píšeme, nebo píšeme, píše kamarád, já neumím anglicky žblepnout ani slovo. Tady je jejich první e-mail. Nedávno jsme vás informovali, že platba, kterou jste přijali, byla provedena bez souhlasu majitele nebo šlo o chybnou transakci. Neinformoval mě nikdo. Žádný e-mail mi nepřišel. Tady odpověď, že potvrdili, že transakce byla nepovolená. Vrátili jsme kupujícímu 5700. Bude odečtena z vašeho účtu. OK, tak bych měl být na nule. A ne, že tam mám nějaký dánský koruny. Ještě.
že jsem já poslal, nebo já to prostě nechápu, já už opravdu nevím lidi, já jsem v koncích, já nevím, co mám dělat. Na policajtech jsem byl, ty ani nevěděli pořádně, co je PayPal. Tak, všude, kam mě to odkazuje, tady se podívejte, když jsem napsal jako námitku, že mám přejít do centra řešení problému. Řešíme to, voláme na PayPal, už i ten kamarád prostě ze svého bere telefon a volá na PayPal. Nedošli jsme k závěru, že k nepovolenému použití nedošlo. Došlo, já jsem nic nepřijal, já jsem žádný dánský koruny neodesílal. Poslední odpověď na naši námitku opět bylo zamítnuto, že k nepovolenému použití nedošlo. Zase se mám obrátit do centra řešení problémů. Tak lidi, a teď mi řekněte, jak se proti tomu mám bránit. Co mám dělat? Prostě já vím, že jsem žádnou platbu neodesílal. Já vím, že jsem žádný e-mail o tom, že mi někdo něco poslal, nedostal. Podal jsem už asi po třetí námitky, ty mi vždycky byly zamítnutý. Byl jsem na policajtech, ty mi neporadili. Kamarád z práce tam volal. Mluvil s paní, ta říkala, že se bude snažit, aby to všechno dospělo k řádnému konci, aby se ten debet nebo co tam je srovnal. Nic se neděje, zamítnu to vždycky. Další věc je ta, jak to, že mě PayPal vůbec může pustit do mínusu, když nemám nastaveno žádný debetní zůstatek. Jak je tohle to možný? Takže já bych byl opravdu rád za každou radu. Jestli jste se někdy s tímhle už někdo setkal, prosím vás, napište mi, jak se mám bránit. Mně už napadá prostě jenom zavolat opravdu televizi, černý ovce nebo něco takového, aby se na to podívali, protože tohle, co se tam děje, není moje vina. A já nebudu platit za nikoho, kdo mi prostě ty peníze ukrad. Vemte si, i kdybych to musel zaplatit, nejde o ty peníze, těch 5 000 je nic skoro, ale OK, já to zaplatím. A frajer tamhle někde na Bahamách nebo někde si řekne, podívej ty vole, tady šlo 5 000, tak teď dáme 10. Vemte si prostě, že když to udělá takhle 10 000 lidí, kolik z toho má peněz. Takže opravdu, jestli víte nějakou radu, poraďte mi, budu za to velice rád. A to by bylo pro dnešní video všechno, takže se mějte. Čau.